Blaho, co? Jo. Krása. Až na ten řev. Ale mami, co kde můžem? Nikde nic, pořád se musíme přizpůsobovat. Víš, kolik je tady blbců v černém? Dva. Já a čišník. Tak si to tak neber, to není opera, tady si každý dělá, co chce. No právě, tady jsem poprvé a naposled. Kdo ale má já mám. Já bych tě... Zalehlo mi v uších, u srdce mě píchá. Boty mě tlače. Hinku! Nářez, pánové, veliká krása. Moc vám děkuju. Opravdu. A uvidíte příště. Hele, Hinku, nechtěli jsme ti kazit radost posledního vystoupení, ale ten odklad mi nevyšel. Jdu válčit. Válčit? A co kapela? Co my? No, já jdu hrát s Betonem, no. A my budeme hrát s Václavem Šátkem. Co se taky něco najdete? No, mě jste se vykašlali, viď? Jenom se nerozbrač. Už ti nemůžu půjčovat. Beru si ji sebou. Zkusím dát na vojně dohromady nějakou kapelu. Kvůli zašívárnu. Chápeš, ne? Chápu. Za dva roky jsem tady zpátky! Stalo se něco? Ale nic. Holka. Kytara. Tenhle křáp se nedá hrát. Tak slušní lidi spějí a naše hvězda se předvádí. A ty mu ještě podstrhuješ. Teď v noci. No vy si žijete. Chodíte na koncerty. Příště mě musíte vzít sebou. Hinku. Žádný příště už nebude ségra. Nikdy. Emancipace je latinské slovo, které v římském právu označovalo propuštění člena rodiny z moci otcovské. To bych bral, z moci otcovské. Já se naši budu držet do smrti. Dnes znamená jakékoliv osvobození z něčí závislosti. Zejména osvobození žen ze závislosti na mužích. Ten je hotovej. Petra Spáčilová. Volejte koronář. Posaďte se. Její rodiče jsou služebně v Kuvajtu. Petra se odtamtud vrátila. Tak to je mi. Musela tam být jednička, ne? Klid, klid, prosím. Doufám, že ji mezi sebe přijmete kamarádsky. Jak jinak. A že jí pomůžete dohnat těch pár týdnů, co zameškala. Hlásím se dobrovolně a rád. Já tady. Klid, řekl jsem. No tak, přijdo. Právě jsme hovořili o obtížném stavení ženy v minulém století. Tak, využijme nyní příležitosti a... Nahlédněme trochu do jiného světa. Petro, tak jak byste formulovala váš názor na úkol ženy u nás, že? A tam, v zemi, jak bych řekla, tisíce a jedné noci. No, podle mého názoru je úkolem ženy v každé společnosti ležet na sofa. A voně. Tak tomu říkám emancipace. Sofa je pohov. Ale paní profesor. No tak. Thank you.
Nepleťte si školu s diskotékou. Mám pro tebe kšef. Prodám kytaru, značka Stratocaster. Luka. Nebude to zadarmo. Dík. Ty hraješ s kapelou? Hrál jsem. Zkusí. Je krásná. Ale musíš počkat, až mi přijde nová. A mít připravený prachy. Kolik? A kdy? Do Vánoc. 9 klacků. 9? Snad se ti to nezdá být moc. To ne. Já bych třeba na splátky. Zájemců je dost. Co blbneš? Jasně, že ji bere. Určitě. Do 2 měsíců dám prachy dohromady. Spolehněte se. Tak mi volej. Do Vánoc ti počkám. Máš mý slovo. Nashledanou. Buď. Rosničky jsou maličký, mají chytrý hlavičky, tatí. Nebo rosničky se nebojí, v každém boji obstojí. Jsem pro hlavičky. Jo, já taky. Já nevím, o co jde, ale jsem zásadně pro boj. No přece na puťák. Pokřik naší družiny. Já bych tam chtěla mít hlavičky i boj. Člověk nemůže mít všechno. Musí si vybrat. Já už si vybral. Bez vadárek. Od vás pro mě. Počítám, že byste měli pokoj patery Vánoce, čtvery narozeniny a jednu maturu. A to všechno za kytárku. Za pouhých 9 000. To je solidní nabídka, ne? Jsem pro kytárku! Člověk buď to peníze má, anebo je nemá. A já je nemám. Mimochodem, Felix jen a jen za maturu dostane auto. Patří mu to. Toho si vezmu za muže. Že táta za vás pořád mě nádobí, to vám nevadí. Jen se netvář. My víme, že to máš jako hobby. Ani si nenadějem a jsou tady Vánoce. Přijdeš pozdě. Vánoce, Vánoce přicházejí. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Jej! Jsem jasný. Ahoj! Mluvil jsem o tobě s několika kapelníkama. Časem se něco najde. Nejradši bych hrál s tebou. Jo, kamaráde. Nemůžem si moc vybírat. Nejsme žádná extra třída. Já bych se snažil. Nebuď labuť, vole! Za 5 minut se nemůžeš naučit váčí. Mně stačí jenom jedna figura. Pro případ, kdyby máma přespala. A upozorňuji tě, že tango je ještě těžší. Hele, jede ti do stavní. Ahoj! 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 Víš, táta má pro tebe nějaký užitečnější dárek. Dobrou noc. Hezky se vyspí. To určitě. Ten kluk ale to čilo potřebuje. Má talent. U tebe jsou všichni talenti. A to čilo je zamluvený. Dobrý den. Pro toho z Norimberka, co? Ahoj, co máš? Blbec. Za marky by prodali toho kluka. Za 1000 bude snad do 2 týdnů pryč. Když já potřebuju co nejvíc. Chceš se ptát? Když tak budeme muset jít s cenou dolů. Pusinka. Naši byli úplně na větvi.
že do počítače neinvestovali zbytečně. Dobrý no, taky mám podobnej krám. Novější má 512 kilobajtů. Ale nezájem. Programovat dokáže za chvíli každej středně chytrý jezevčík. Ale umět na něco hrát. Líbím se ti? Já myslel, že ty a Felix. Jo, ty myslíš láska? Co to je? Jinečku, ty seš takovej nemoderní. Kdy mě pozveš na koncert? Už brzo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Páčilová. No výborně, Felixi. Dělám jenom to, co mě baví. Nic z toho nevyvozujte, pane profesore. Dobrý den. Dobrý den. Už mi to docela jde, pane profesore. Je to fakt zajímavý. To je dobře. Ať má radost. Je do nich tak zažraný. Ty jsi ale potvora. Já za to nemůžu, jaká jsem. Příroda mě tak obdařila. A co kdybych já řekl, že ne? A nepomohl ti. Ale ty mě přeci chceš říkat ano. No, ano. Když hraju a lidi nás poslouchají, je to jako... Jako... Jako co? Jako když jsme hasili Šimunkovic kůlnu. Něco jako požár. Oheň tam nebyl důležitý. Ale to kolem. Jak jsme si podávali kyblíky. A jak jsme na sebe byli normální. A taky byla legrace. To víš, není každý den posvícení nebo požár. Když hraju, tak je. A abych mohl do kapely, musím mít pořádnou kytaru. 7 let si chodil na housle. Tak se drž houslí. Je to královský nástroj. Housle. Zeptej se maminky, jaký jsem byl borec na lyžích. Za mladá. A nechal jsem toho. Cítil jsem zodpovědnost k rodině. Nehádejte se. Když si budeš dávat stranou všechno kapesný, o prázdninách můžeš na brigádu. Za 5 let mám těch blbých 9000 v kupě, co? Jenomže já je potřebuju teď. Hned. To jste celý vy. Celá vaše generace. Všechno chcete hned a to nejlepší. Já jsem si rosinoly nikdy nekoupil. Peníze, peníze. Tady je 500 na kolo. Kolo počká. Dík, ségra. Kdo rychle dává, dvakrát dává. Takových rodičů, co nechtějí dát synovi na kytaru, těch už je dneska hrozně málo. Tak nevím, jestli jsem měkej nebo úplně blbej. Jenom aby ses nestrhal, hochu. Za 50 to tedy jen tak ošolicháme a zbytek ofoukne větřík, ne? A kdybych toho udělal co nejvíc? I kdyby ses posral, víc ti nezaplatěj, to je houby kšeft, tak akorát na pivo. Jo, já byť mladej. Tak co? Tak vexluju. Ahoj, napravu zametenější. Jak budeme zametat, tak budeme žít. Čau! Volové. Jenom, to bys tam musel jít ještě. Tadám, 170krát, to máš do penze. Co takhle zkusit štěstí ve sportce? Na štěstí nevěřím, zkusím prodávat večerku. Večerní Praha. Večerní Praha. Zrychli to. Večerní Praha, není přece drahá. Večerní Praha, není přece drahá. Večerní Praha, není drahá. Naše mládež žije nyní v přepichu. Má špatné způsoby a pohrdá autoritou. Děti jsou tyrany. Ne pomocníky v domácnosti. Odmlouvají rodičům a tyranizují své učitele. Sokrates v roce 450 před naším letopočtem. O řecké mládeži. Za sebe bych jenom dodal, že prospěch třídy v tomto čtvrtletí klesl na slabý průměr. Jsou také stížnosti na nezájem o dílenská cvičení. Domluvte jim. No.
To máte těžký, pane profesore. Říkejte jim, učte se. Ale oni přece vědí, jak budou mizerně placeni. Vždyť přece šofér vydělá víc než středoškolský technický kádr a víc než inženýr. To si přece každý umí spočítat. Ale víte přece, jaký důraz se teď klade na vědecko-technický rozvoj. A to se brzy musí projevit i v odměňování. Když se to skutečně projeví, tak domluva bude snadná. Jinak nikomu nevěřím. To je pravda. Snad vy jste autorita, pane profesore. Můj táta neměl dost peněz, celý roky se třel. Nadělal spousty dluhů, jen aby koně měl. La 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 la. Kde jsi byl, když byla tvoje třída na brigádě? Taky jsem dřel. Ale jinde, za peníze. V současné době si přece nemůžu dovolit pracovat zadarmo. V současné době si nemůžeš dovolit být průměrný a na počítačích průměrný jsi. Co by ten Marek chtěl? Snad profesor Marek, ne? Musí si uvědomit, že chcem tvoje dobro. Protože kdo neovládne počítač, nemá v budoucnu šanci. Počítačová generace bude zase postrádat typicky lidské vlastnosti, které souvisejí s plným využíváním jazyka a nikoli matematickými a symbolickými znaky. Vánoční cukroví! No, chlapi, to nic necítíte. Jseš úplně pitomej, Jinku. Já se leta dřu za pár stovek měsíčně a co z toho mám? Starý auto a starou maminu. Tak aspoň ty musíš trefit to správní zaměstnání a něco z toho mít. Já chci dělat to, co mě baví. A když s Bělošem prvně na závody šel, sadil na jeho nohy všechno, co měl. La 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 la. To jsou ale idiotský slova, ať toho nechá! Lala. Volal jsi mě, tatínku? Počkej, mladej, počkej. Nahoru, šup. Nekecej, že jezdíš tramvají. Pardon. No jo, no. Ty ani nevíš, jak takovej lístek vypadá. Počkej, náhodou v loni. Z nouze jsem si jeden koupil. Kurník. Něco vidíš. Postolíme. Frajera. Dobrý den, revize jízdenek, prosím. Co je? Revize jízdenek. Děkuji. No, nebudeme z toho dělat věru, že? Chcete to zaplatit hned, nebo to máme poslat zaměstnavateli? No to kdroti. Váš občanský průkaz, prosím. No tak já to zaplatím, no. Kilo, že jo? Ano. Padáme. Ahoj! No to jsou pitomci, tohle slovo! Ahoj! Ahoj! Bohatým brát, kterým dávat. Dík. Hele, na vyprodaný utkání se šmelí s lupenama. Sorry. Za 9 koupíš a za 5 prodáš. A ještě ti poděkuju. To je ten správný biznis. Hele, Vánoce v Karibském moři. 5 dní v Havaně a pak sluneční pláže Varadéra. 15 000 za pár dní. Kde na co ty lidi berou? Baba jedna. Na co ta potřebuje Karibské moře? Jako by jí nestačil český rybník. Pane Bouše. Krásná mladěnko, ale jenom na pohled. Chrapti jako já, 3 klapky nehrajou. Dobrý den. Dobrý den. Nazdar. Kytara ještě leží. Snížíme cenu. Ne, ještě počkám. Jo, mladý, potřebuješ prachy. To znám. Takhle, kdyby jsi měl na něco jiného než na kytáru. Ale bych ti viděla. Je machr na housle. Půjč mu housle. Nemám teď na housle čas. Na sirovandu až moc dobrej.
držet truhle, pěkně stuhle, třeba tam, nebo tuhle. Líbat ruce bys měl tatínkovi mladej, že tě u těch houslí přidržel. To je kapitál. Krásná, když se den rozedmíhá, za noci, když se stmíhá, nad Vltavou je stejně krásná. Kde jsi, člověče? Dneska jsme dřeli tango. Já taky, ale za 250 korun. Kdo umí, umí. Vydělaný. Pro vás bych chtěl ležet v truhle. Čumím, jak se dají peníze snadno vydělávat. A lidi platějí za úsměv. Ležet v truhle. Pěkně stuhle. Sláva, máme 851 korun. Ještě 8149 a kytara je tvoje. Pojď mi na pár dní a ukážu ti, jak je rozmnožím. Dělej, no dělej. Máš 900. Hraje Sparta si hlavu. Bude určitě vyprodáno. To bude kše. Nekřiš to. Pardon. 50 lístků po 9. Jdeme celá třída. Mě taky. To už je snad celá škola, ale ne. To je ale drzost. No tak ty by potřebovali na místě do držky, pánové. Tak sláci. No jo. Hinku! Mami! Poslední dobou chodíš, prosím tě, jak duchem nepřítomný. A jsi strašně málo doma. Jaký pak má oči? Kdo? Ta staneční. Zelený. To by to nevadilo, že... Když to nebude vadit ve škole? Chtěl bych s ní jít do divadla, nebo tak. Já to s tátou zařídím. Mami, ale až já se tě vymknu s rukou. Ty blázne. Yeah. Člověk peníze buď má, nebo nemá. Já mám. A tohle je za co? Za to, že existuju nejspíš. A kdy už to rozmnožíš? Ještě dnes. Hm, paní učitelka tě pozdravuje. A vzkazuje, že máš se mnou hrát na hře Celá rodina, poem pro housle a klavír. To já bych byl ta celá rodina, jo? Můžou hrát sourozenci, rodiče i děti, dědečkové i babičky a kdo chce na co chce. Takže kdo chce na co chce, já chci na kytaru. Ale co já? Tobě hodím na papír pár akordů. Budeme si ten motiv různě předávat. Já ti ho najednou ukradnu a vrátím ti trochu jinej. Správně. Klavír a kytara si budou povídat. Jak si kytara s klavírem domluvili, by se to mohlo jmenovat. A nebo parafaly. Musím jít. Hinku. Thank you.
Za kolik? 25. Kamine! Tupu na to! Cigi caka, cigi caka! Člověče, není vyprodáno, co budeme dělat? To chce vydržet s nervama. Oni jim ty lísky dojdou a vítězství je naše. Ale chceš lísky? Za kolik? Za vůle. Na prate. Tady na to na dlaní, halo. Vyjací lístky po devíti. Tak to ty říkáš rozmnožování. A co je tohle? Přece lístky na hokej. A kde je moje pětistovka na kolo? Já netvrdím, že majetek je všechno. Ale dobré prostředí ti dává další kladné impulzy, rozumíš? Práce ti pak jde sama. No a lík? Doktor Kučera to někam dotáhl. Jak se dřív říkal. Dnes se říká, že je v balíku. Celý vtip je v tom, že se Alík nezdržoval s věcma, z kterých nic nekouká. Ne jako já. Od všeho trochu dohromady nic. Škola, muzika, blíže schůze. Pak hned rodina. Promiň, že jsem se narodil. Hele, ty víš, jak to myslím. Zkrátka od tebe očekávám vynikající výsledky. Hlavně v matice a ve fyzice. Prostě v těch důležitých předmětech. Budu je mít. Pak mi dáš pokoj. Nedám. Mám tě totiž na furt. A ty mě taky. A to měl Alík vždycky horší prospěch než já. A na lyžích byl všem pro srandu. Tak co je? Ah. Neflákat se dovnitř a bičovat. Jo. Ah, ah. Pojď. Ježme. Oh. Jsem zase, viď? No, to skvělý. Pojď to tam. Tak, dělej, Angelika. A nešetři se. No. Zasloužíš si to. No, máš za všecko, tyjo. Že se blbě narodil. Že se bohatě neoženil. To máš. Že jsi neemigroval. To máš. Že jsi si nikdy nedělal, co chtěl, ty srame. To máš. Škoda slzí, které jsem vyplakala, moje mladí, utrklo tak jako sen, se všeho mi zbyla smutná, v srdci mé vzpomínka je, a škoda lásky, dobrý. Kterou jsem tobě dala. No ne, Engle. Chodíme spolu do stejné školy, do stejného lokálu. To je ale náhoda, co? Nehoda, pane profesore. Dobrý večer. Pokračujte, pokračujte. Jde vám to moc dobře.
Pojďte sem. Jestli pak rodiče vědí o vaší mimoškolní činnosti, co? Kolik? 4 z matiky. To je blbej chtít. To musím vrátit. Jseš nemocný? Na Syrovandě byl náš 3 dny. To je konec. Rosničky se nebojí, v každém boji obstojí. Jseš přece pro boj. Proč rovna já mám takovou smůlu? Člověk asi nemá nic chtít. Posaď se, Paganini. Tady je ta 20. Jen si nech, vydělal jsi si. Tak za tohle nedovolené soukromé muzicírování bys taky mohl vyletět ze školy. To snad přece... Vím, co říkám. Když já ty prachy opravdu potřebuju, na kytaru, abych mohl zase hrát s kapelou. Je to fajn, když je člověk do něčeho blázen. Jenomže vždycky přitom něco ztratíš. Se mnou se například rozvedla žena, když jsem místo auta koupil tohle. No, nestěžuju si. On umí komponovat. Umí všechno. Jenom musíš vědět, jak mu o to říct. Je dobrý, určitě. Ale hrát s klukama, živejma. Jaký je dneska den? Pracovní. Pátek. Tikety bereme jenom do čtvrtka. Jak to? Dříve přece... Dříve, hochu, to počítali ženský z domácnosti, víš? Teď to počítaj stroje. Pokrok. Takže teď jen do čtvrtka. Ještě budeš rád, že jsi ušetřil. 36, 24, 9. Dodatkové číslo 17. 5 čísel. Mohl jsem mít kytaru. Všem šťastným výhercům srdečně blahopřejeme. No a vy, kteří jste nevyhráli, zkuste to za týden. Kvůli blbým počítačům jsem přišel o výhru. Mě nemůžeš vytočit. Počítače za nic nemůžou, maximálně ty lidi, co je tam dávají. A japonský superpočítač nové generace je schopen řešit až 170 milionů operací a reagovat na 250 milionů povelů za sekundu. Stejně jsem pro ženský z domácnosti. Že zrovna já mám takový oblce. V mikroprocesorech je pouze 1% práce a 99% je mozek. A ten ty bohužel nemáš. Ale budu mít kytaru. Matematika přežije všechny kytary. A ty mě taky. A to ti vaši na tu kytaru nedaj. 9 táců. Naši by moc chtěli, abych na něco hrál. Kolem kšeftu je fůra prachu. Ale společenská vážnost veškerá žádná. Takže já bych měl být správně umělec. Aby ty zelenářský fondy k něčemu byly. Já bych měl být zase špičkový matematik. Mám prostě trpět za to, že táta jako technik není špička. To ode mne se neočekává naprosto nic. Máš sen za rodiče? Náhodou já bych chtěla být chudá. V životě jsou cennější věci než peníze. Fakt? Který? Peníze jsou náhodou moc důležitý. Máte peníze? Máte křídla. Jste rajským ptákem. Hele, ptáku, půjč mi na kytaru. Splatím ti to. Neznáš okynáře. Na všechno chtějí mít účet a nevěří ani vlastnímu synovi. Malej, nemá penízky. Chci si vydělat? Ale ano, bude to. Mají drobnější postavy než Evropani, ale naštěstí jste štíhlí. A kdyby to bylo? A za kolik? Teda myslím čistýho. 50 za interní přehlídku pro zaměstnance a 100 za veřejnou. Těch bude asi 5. Dívky to většinou předvádějí zadarmo.
Takže 500 čistýho. Nebuď trapný. 500 a já. Dobrá. Tuhle bys mohl mít na splátky. Zařídila bych to. Když se rád s kapelou, musím mít elektrickou. A musíš rád zrovna s kapelou? Musím. Počkej. Bouše tady nechala adresu. Hledaj záskok na housle. Dík. Ahoj. Ahoj. Bouše říká, že jsi si měl nějaký malér. No s námi se bát nemusíš, my jsme povolení, víš? Nekouří, nepije, nefetuje. Tak co chceš víc? Pro sebe už nechci nic. Kdybych se tak dočkal Míčky nároví. Aha, nepovídej. A kytara ho taky uživí. A slušně. U nás, když je neživí nějaká hvězda, tak se tak protlučou. Ale prosím tě. V našem výpočetním středisku je programátorů a analytiků, že o sebe zakopávají. Jo. Kde se zase fláká? Co? Proč mi to courání trpíš? Jaký máš nástroj? Mám Stratocaster. Teda budu mít, určitě. Fajn, tak po Vánocích začneme zkoušet. Výborně, děti. Přesně to nám chybělo. Děkuju, Hinku. Ráda jsem tě zas viděla. Má to jenom jednu chybičku, no. Je to zadara. 2126, 2127. Kluci, nemáme ještě ani čtvrtinu. Co budeme dělat? Šéfe, tady pětkrát. Ulicí města šel starý pán, hezké děvčátko volalo naň. Kupte mé kvíti, jež prodávám, nemocnou mámu já doma mám. Pán se zastavil, obrátil tvář, v očích mu šlehla podivná zář. Že byla krásná, láskou k ní spál, všechno to kvíti skupoval sám. Thank you.
Poslyš, co se teď nosí vůbec na prodlouženou? Dlouhý? Různý, dlouhý, široký a bystrozraký. Adelko, kde jsi byla? No přece u Jany. Potřebovala pomoc s matikou. Příště radši zavolej. Já jsem vždycky strašně ráda měla válčík. Smím prosit? Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Krásný, jau. Chudák holka, Hinku. Jau. Budeme muset trénovat. Jovánoc, máš kytaru? Jaká jsem? Kde jsi to ukradla? Rosničky jsou maličký, mají chytrý hlavičky. A teď už mě, děvčata, nezdržujte. Jdeš pro Felixe nebo pro ní? Pro oba. Rukavice, Hinku. Jo. Ahoj. Ahoj. Neposlouchaj, když ten program chtěli. Jo, to víš. Stojím o to jejich žrádlo. Hlavně, že se smějou, smích je zdravej. Ale víte, je strašně ponižující. Ha. Hele, pochlaď se. To jsou fóry. Víš, ty jsi taky hochu hrál vždycky jenom v hudební škole. Tam ti maminky a babičky poslouchali jako v kostele. Hrál jsem i jinde. Ale tímhle bych se teda živit nemohl. Ale Hinečku, někdy nás ani nechtějí pustit z jeviště. Snad na jeviště, ne? Vypadni, když ti nejsme dost dobrý. Nikdo tě tu nedrží. Dobrou noc. Dobrou noc. A co příště? Přijdu. Ahoj, vařiči. Přijdu si s váma zahrát. Až budu mít na co. Jinko. Máme 2459 korun. 180. To je... 2639. A jsi vůbec naučenej na zítra? Musím na to aspoň mrknout. Ahoj, ještě nic? Nic. Dáme dolů 200. Já je vydělám. Ten pusťoch nám nerozumí. Jak je vyděláš? Dělám všechno možný a všude, kde se dá. Do Vánoc mám prachy v kupě. To nemůžeš vydržet. Vydržím všechno. Tvrdým tréninkem a psychickou přípravou si posunu práh únavy. Jako hokejisti mají posunutý práh bolesti. Byte. Tak dlouho vybíral, až přebral. Solista. Turista. Já mít jeho prachy. Byl bys nudnej a tlustej. Lepší je být nudnej a bohatej, než veselý a chudej.
já rozumět, co vymluvit. Moc to vše. Tu máš, děvčátko. To je moc, pane. Stačí 20. Já mám prachu dost. Vezmi to kvítí, dnes je k nám. Odměnu velkou ti za ně dám. Zapadla očka, zle zasvítí. Jde za tím pánem, nese kvítí. Nekřič! Tak poslechni, nekřič! No, no tak... Oh. Nejsou doma. Co se to tady děje? Dobrý večer. Přivedl jsem vám dceru. Jakou dceru? Tady. My jsme nikdy žádnou neměli. Neměli, rozumím. To jsou dneska rodiče. Ano, nashledanou. Nadělají si děti a potom mě nechají na ulici. Tak, kde doopravdy bydlíš? Co? Co tu dělaj tyhle? Tak poles, nefňukej a pojď. Jestli to není váš byt a jestli jsi mi zase lhala, tak tě pošlu rovnou do polepšovny, to si pamatuj, pojď. Je to náš byt. Dobrý den. Dobrý večer. Není to náhodou vaše dcera? No tak se ukaž, maminka tě neukousne. No šup. Klid, paní, klid. Prosím. Nic neukradla, nezabila. Já nežebrala. Já umělecky to koncertovala. Celá hospoda plakala. Měl by tě vidět táta, ty umělkyně. Ten by taky plakal. Počkej, něco vidíš. Koukni, 20 marek za pátní. Ukáž. Ale nezapomeň, nahraje celá rodina. Zrovna teď. Bydliště? Charkovská 28, Praha 10, Vršovice. Praha 10, Praha 10, Vršovice. Ano, Charkovská... Ježišmarja. 28? Olga. 28. Prosím 28. vás, můj muž je slavý telefon. Měsíce. Budete se muset někam schovat. To nemůžete... Tady. Ale... On se nesmí vůbec nic dozvědět. Ano, ale nezlobte se, já přece... Ne, tam, když dovolíte. Nesmí vůbec nic vědět. Ano, ale... On nemá slabý srdce. Ale ten telefon... Ahoj. Je. Yeah. Ty už jsi doma. Tak brzo. Brzo. Ty jdu dokonce později než obvykle. Aha. Dole stojí esembácký auto. Jo. Hoši nemají do čeho píchnout. Ale prosím tě, co můžeš vědět, jestli... Já je prostě nemám rád. Já ale mám ráda. Je ti něco? Ne. Mně všelijak. Uděláme si kafe. Co? Uděláme si kafe, pojď. Kafíčko. Kafíčko. Tak. A víš co? Víš co? Dáme si panáka. Adelko, mami, prosím tě, co tě to napadlo? Hinku, stojí taky Tara za to. Zabavte tatínka. Jsem přeci ve službě, to si nezodpovím. Všechno vám zodpovím, všechno. Ano. A podepíšu vám taky všechno. Prosím. Tady. Jednička z matematiky. Ty nám vždycky děláš radost. A něco si kup. Děkuju. Já to dám na fond solidarity. Pojďte.
Děkuji vám moc krát. Ano. Nezlobte se, prosím vás. To je v pořádku. Kdyby bylo něco třeba, obešleme vás na obvod. Ano, ano, ano. Proboha, na obvod. Ale to bude ostuda. Naschledanou. Ano, naschledanou. Co to nacvičuješ? Nic, nic. Ale ty nevypadáš dobře. Bez 2 korun, rovný 3000. Ahoj. Mám lístky na heavy metal. Bude to pěkný maglajs. Já strašně ráda ječím s davem. Šel bych, ale nemůžu. Hraju s pardálama na kladně. Malej. Blbej. Já nikdy neinzeruju dvakrát. Felixi? Službám, lásko. Kytara je prodaná, peníze jsou na cestě. Máš u mě posu. Slačnost na poklad. Ta určitě. Dneska se mi to vůbec nehodí. Slíbil jsem Alíkovi, že to přes neděli zmáknem. Tenkrát v sauně jsme se domluvili. Já jsem nedomlouval nic. A pan doktor Kučera by přece mohl... Nemohl. Je na sympoziu ve Stuttgartu. Hinku, bombony. Dík. Tak Hinku. Kéž by píchli. Věř tátovi, je vždycky dobře mít vlivného přítele. Kašlu ti na vlivného přítele. Chci mít dobrýho přítele. Počkej za pár let, on tě život naučí. Mě teda nikdy. Ty snad ani nemáš radost, že si vyděláš? Dovedu si vydělat peníze i bez pana doktora. Já hleda, čím už byl v tom božím světě. A čím jsem byl, tím jsem byl rád. Mě osud do kolébky tvrdé dal, pak na kazajku záplatu mi přišel. Já na co nemám, to nevidím. Jezdil jsem na českých artistkách, když jsem neměl na Rosíně. Kdyby si opravdu chtěl, tak bys třeba skládal uhlí na nádraží. Teď ty jsi se nekoupil ani později. Proč já jsem si vlastně nekoupil později? To se ptáš mě. Pojď se na něco podívat. Pojď. Co tomu říkáš? Nastaralej ty. Celkem nic neumí. Petra a Felix mají mnohem chytřejší. Takže tenhle není dobrý? Ale jo, dobrý nebo lepší. Stejně to jenom servis. Jde o to, kdo na něj hraje, ne? Ahoj. Konečně. Ahoj. Kam jdeš takhle špinu? Ne, já potřebuji špinu. Mě to strašně. Jakoby vánek bál, všechny koně a jezdce za sebou zanechal. Bebče honem, máš 50 korun pokutu. Při každém jeho skoku rostla naděje v nás, při jednom ale upad. A zlomil si vás. To se musí stát zrovna mě. Co teď budeme dělat? Co na mě tak koukáte? Já za to nemůžu, je to stará šunka, no.
Pánstvo, frčíme. Je to spravený. Člověče, ukáž, ty jsi sekáč. Ty klidoko šikovnáš. Tak, jedeme. Má rande, no. Rozmazluješ ho. A tím mu jenom škodíš. Lade jenom jednou. A krátce. Táta neřek slovo, jak socha tam stál. A já poprvé viděl, jak se rozplakal. Já jsem ten tatínek. Já jsem koupil od Alíka zastaralý počítač. Já, idiot. Kde se stala chyba? Ať někdo řekne, kde se stala chyba? Se smála, když je čas a máně ztracené, zaspívá, je dávno zbožené. Přece si každý rád zaspívá, když si na to vzpomene. To byly věci. Hele, pojď sem. Prosím tě, ty máš lepší oko. Co chtějí za ty pošetky? Za co? No za ty housličky vedle toho stromečku. Jsou ze začátku 19. století a nosili je tancmajstři v šosu fraku. La poche, francouzský kapsa. 400. Ale to snad není pravda. A jakou mají skutečnou cenu? V Praze bych si za ně řekl 4 táci. A dostal by mě. To si píš. 4000. A zítra hned po ránu. Televize. Mám televizi. No, podříct to nemůžu. Dávám ti je. Jsou tvoje. Děkuju. Neděkuji, nebo si to rozmyslím. Zítra jsem zasekanej, ale brnknu sem, aby mi je schovali. No, abys na ně upozornil, ne? Jste moc hodnej. Šmaria, já jsem tak hodnej. Celý život si myslím, že jsem hajzl, zatím jsem úplnej dobrák. Spí můj broučku malý, prokny přívoj stiš. Sudičky povídali, že budu námořník, ahoj mami. Ty ale vypadáš, mami. A víš, co má vlastně dělat žena? No víš to? Tak já ti to povím. Ležet na sofa a vonět. O tebe to nebolí, mami. Už je to tady. Dejchni na mě. Spokojenost. Člověk se celý život obětuje a on marní čas po zábavách. Chceš slyšet, proč jsi ty rosinoly nekoupil? Abys nám to mohl celý život vyčítat. A aby ses mohl litovat. Jenom jednou chci něco jiného než táta. A už je kvůli tomu takovej mazec. Líbí se ti? V těhle budu zítra hrát. A co si vezmeš ty? Do kterého hospody jdeme hrát? Jenku, vážně. Zítra je přece hraje celá rodina. Ty jsi mi to slíbil. No jo, co jsem slíbil, dodržím. Jarto, dělej, za půl hodiny píšu písemku. Tak něco řeknu, nejseš pitomej, hodím tě ke škole.
Vaše velké štěstí, že si ještě pamatuju na svých 17. První kolo pro nás. Ale to druhý. Ty bestie. No co se divíte? Jsou země, kde se takhle chodí i do školy. Tam je škola hrou. Tady Felix bude předvádět místo mě. Co bych neudělal pro přítele? Ztrátou přítele posilím své nepřátele. Zatáhni břicho. Ježíš, prosím tě, vždyť už nejco dva dejchám. Milý Hinečku, budeš si to muset odpředvádět sám. Sári je typický ženský oděv z jednoho pruhu látky, který se odní kolem těla. Co šílíš? Musím stěhnout autobus do Kladna. Hinku. Svatební oděv z ostrova Bali. Ovšem pro evropský uspěchaný životní rytmus prakticky nepřichází v úvahu. Nemožný. Aspoň se usmívá. Mami, jsem na Kladně. Jak to na Kladně? Hinku, za chvíli začíná hrát celá rodina. Já to stihnu, vemte mi ale kytaru. Honem pojeď, kytaru ti vemu. Už letím. Pojď mi to. Hinku! Neboj, mami, už letím. Thank you.
takových zklamání ještě zažiješ. A horší. Se mi dobře je. Ale děti. Vždyť jsi naše sluníčko. Víš co, utři se. Utři se, tak vypadáš hrozně. Nevím, jak vypadám. Že se nestydíš, Adam. Ale máš, bráchu. A máš ho ráda. Proč brečíš, mami? Protože jsem mu taky věřila. A kolikrát už jsi byla zklamaná? Mockrát. Už aby byly Vánoce. Adélo, Adélko. Nemohl jsem prošvihnout životní příležitost. Chápeš? A já neměla životní příležitost. Měli jsme nejlepší vystoupení ze všech. Hned po Tarragoších. Ještě jim to spolu ukážem. Od zítřka bude všechno jiný. Věř mi. Nebudu ti věřit nikdy. Děje. Konečně klika. Klika jako hrom. Náhodná, výhodná, příležitostná koupě. Dobrý. Dobrý. Tak 4. Koupě století, co? Pane vedoucí! No jo, 400. Snad 1000 ne. No. To jsou přece pošetky z minulého století. To si z vás někdo vystřelil, mladíku. To jsou slušný čtvrtky. Takže 400. Minus 10%. Jsem to ale kus vola. Co s tím? Třeba za 2. Mně už je to jedno. Oči černé. Jak 2 úhle, pro vás bych chtěl ležet v truhle, ležet v truhle, pěkně stuhle, třeba tamhle, nebo tuhle. Jinku, stárneš. Jste padavky. Maminka to taky říká. A co říká tatínek? Tatínek říká, že život je prosejvák a že budoucnost patří počítačům. Chtěl bych ji vidět. Petru? Jseš blbá, kytaru. Tak tam zajeď, dáš mu zálohu a on tě nechá se na ní podívat. Připrav pokladnu. I s drobnejma máme 4640 korun. Vezmeme všechno. A můžeš jít se mnou. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Co chceš?
Byl jsem u vás kamarádem, kvůli té kytaře. Nesu zálohu. No jo, už vím. Člověče, kytara je dávno pryč. Přišel jeden, dal 10 na dlaň a byla jeho. Vy jste mi ale slíbil. Slíbil, neslíbil. 10 táců na ruku rozhodlo. To by udělal každej, ne? Každej ne, jenom každej hajzl. Se pomluvíš, papečku. Hajzl! Toužili by schazit ze schodů. Z těch dětí jde strach. Posraný! Dáma takhle nemluví. Hajzl posraný! Mám tátu přečtenýho. Enku. Zabij tu holku. Co zase bulíš? Je mi tatínka hrozně líto. A mě ti líto není, co? Tebe je mi líto ještě víc. Enku. Adélo. No, nazdar. 18 000. Jednou bude moje. Thank you.
Hlásím se dobrovolně a rád. Já tady. Klid, řekl jsem. No tak, přijdo. Právě jsme hovořili o obtížném stavení ženy v minulém století. Tak, využijme nyní příležitosti a nahlédněme trochu do jiného světa. Petro, tak jak byste formulovala váš názor na úkol ženy u nás, že? A tam, v zemi, jak bych řekla, tisíce a jedné noci. No, podle mého názoru je úkolem ženy v každé společnosti ležet na sofa a vonět. Tak tomu říkám emancipace. Sofa je pohov. Ale paní profesorka. Neplete si školu s diskotékou. Mám pro tebe kšef. Prodám kytaru, značka Stratocaster. Luka. Nebude to zadarmo. Dík. Ty hraješ s kapelou? Hrál jsem. Zkusí. Je krásná. Ale musíš počkat, až mi přijde nová. A mít připravený prachy. Kolik? A kdy? Do Vánoc. 9 klacků. 9? Snad se ti to nezdá být moc. To ne. Já bych třeba na splátky. Zájemců je dost. Co blbneš? Jasně, že ji bere. Určitě. Do 2 měsíců dám prachy dohromady. Spolehněte se. Tak mi volej. Do Vánoc ti počkám. Máš mý slovo. Nasledanou. Buď. Rosničky jsou maličký, mají chytrý hlavičky, tatí. Nebo rosničky se nebojí, v každém boji obstojí. Jsem pro hlavičky. Jo, já taky. Já nevím, o co jde, ale jsem zásadně pro boj. No přece na puťák. Pokřik naší družiny. Já bych tam chtěla mít hlavičky i boj. Člověk nemůže mít všechno. Musí si vybrat. Já už si vybral. Bez vadárek. Od vás pro mě. Počítám, že byste měli pokoj patery Vánoce, čtvery narozeniny a jednu maturu. A to všechno za kytárku. Za pouhých 9 000. To je solidní nabídka, ne? Jsem pro kytárku! Člověk buď to peníze má, anebo je nemá. A já je nemám. Mimochodem, Felix jen a jen za maturu dostane auto. Patří mu to. Toho si vezmu za muže. Že táta za vás pořád mě nádobí, to vám nevadí. Jen se netvář. My víme, že to máš jako hobby. Ani si nenadějem a jsou tady Vánoce. Přijdeš pozdě. Vánoce, Vánoce přicházejí. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Jej! Jste jasný. Ahoj! Mluvil jsem o tobě s několika kapelníkama. Časem se něco najde. Nejradši bych hrál s tebou. Jo, kamaráde. Nemůžem si moc vybírat. Nejsme žádná extra třída. Já bych se snažil. Nebuď labuť, vole! Za 5 minut se nemůžeš naučit válčík. Mně stačí jenom jedna figura. Pro případ, kdyby máme přespala. A upozorňuji tě, že tango je ještě těžší. Hele, jede ti dostavní. Ahoj! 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 Ahoj!
raz, dva, tři. Vidíš, jak ti to pěkně jde, co to dělá? Co, jak jste se rozhodli? Inku, pust to z hlavy. Víš, táta má pro tebe nějaký užitečnější dárek. Dobrou noc. Hezky se vyspí. To určitě. Co? Jo. Krása. Až na ten řev. Ale mami, co kde můžem? Nikde nic. Pořád se musíme přizpůsobovat. Víš, kolik je tady blbců v černým? Dva. Já a čišník. Tak si to tak neber. To není opera. Tady si každý dělá, co chce. No právě. Tady jsem poprvé a naposled. Kdo ale si? Já mám. Já bych tě... Zalehlo mi v uších, u srdce mě píchá. Boty mě tlače. Inku! Nářez, pánové, veliká krása. Moc vám děkuju. Opravdu. A uvidíte příště. Hele, Inku, nechtěli jsme ti kazit radost posledního vystoupení, ale ten odklad mi nevyšel. Jdu válčit. Válčit? A co kapela? Co my? No... Já jdu hrát s Betonem, no. A my budeme hrát s Václavem Šátkem. Se zdeš taky něco dajte? No mě jste se vykašlali, viď? Jenom se nerozbrač. Už ti nemůžu půjčovat. Beru si ji sebou. Zkusím dát na vojně dohromady nějakou kapelu. Kvůli zašívárnu. Chápeš, ne? Chápu. Za 2 roky jsem tady zpátky! Stalo se něco? Ale nic. Holka. Kytara. Tenhle křáp se nedá hrát. Tak slušní lidi spějí a naše hvězda se předvádí. A ty mu ještě podstrhuješ. Teď v noci. No vy si žijete. Chodíte na koncerty. Příště mě musíte vzít sebou. Vinku.
Žádný příště už nebude ségra. Nikdy. Emancipace je latinské slovo, které v římském právu označovalo propuštění člena rodiny z moci otcovské. To bych bral z moci otcovské. Já se naši budu držet do smrti. Dnes znamená jakékoliv osvobození z něčí závislosti. Zejména osvobození žen ze závislosti na mužích. Ten já to hej. Petra Spáčilová. Volejte koronář. Posaďte se. Její rodiče jsou služebně v Kuvajtu. Petra se odtamtud vrátila. Tak to je mi. Musela tam být jednička, ne? Klid, klid, prosím. Doufám, že ji mezi sebe přijmete kamarádsky. Jak jinak. A že ji pomůžete dohnat těch pár týdnů, co zameškala. To máte těžký, pane profesore. Říkejte jim, učte se. Ale oni přece vědí, jak budou mizerně placení. Vždyť přece šofér vydělá víc než středoškolský technický kádr a víc než inženýr. To si přece každý umí spočítat. Ale víte přece, jaký důraz se teď klade na vědecko-technický rozvoj. A to se brzy musí projevit i v odměňování. Když se to skutečně projeví, tak domluva bude snadná. Jinak nikomu nevěří. To je pravda. Snad vy jste autorita, pane profesore. Můj táta neměl dost peněz, celý roky se třel. Nadělal spousty dluhů, jen aby koně měl. La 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 la. Kde jsi byl, když byla tvoje třída na brigádě? Taky jsem dřel. Ale jinde, za peníze. V současné době si přece nemůžu dovolit pracovat zadarmo. V současné době si nemůžeš dovolit být průměrný, a na počítačích průměrný jsi. Co by ten Marek chtěl? Snad profesor Marek, ne? Musí si uvědomit, že chcem tvoje dobro. Protože kdo neovládne počítač, nemá v budoucnu šanci. Počítačová generace bude zase postrádat typicky lidské vlastnosti, které souvisejí s plným využíváním jazyka a nikoli matematickými a symbolickými znaky. Vánoční cukroví! No, chlapi, to nic necítíte. Jseš úplně pitomej, Jinku. Já se leta dřu za pár stovek měsíčně a co z toho mám? Starý auto a starou maminu. Tak aspoň ty musíš trefit to správní zaměstnání a něco z toho mít. Já chci dělat to, co mě baví. A když s Bělošem prvně na závody šel, sadil na jeho nohy všechno, co měl. La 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 la. To jsou ale idiotský slova, ať toho nechá! Lala. Volal jsi mě, tatínku? Počkej, mladej, počkej. Nahoru, šup. Nekecej, že jezdíš tramvají. Pardon. No jo, no. Ty ani nevíš, jak takovej lístek vypadá. Počkej, náhodou v loni. Z nouze jsem si jeden koupil. Kurník. Něco vidíš. Postolíme. Frajera. Dobrý den, revize jízdenek, prosím. Co je? Revize jízdenek. Děkuji. No, nebudeme z toho dělat věru, že? Chcete to zaplatit hned, nebo to máme poslat zaměstnavateli? No tak trč. Váš občanský průkaz, prosím. No tak já to zaplatím, no. Kilo, že jo? Ano. Padáme. Ahoj! No to jsou pitomci, tohle slovo! Ahoj! Ahoj! Bohatý brát, budu jim dávat. Dík. Hele, na vyprodaný utkání se šmelí s lupenama. Sorry. Za 9 koupíš a za 5 prodáš. A ještě ti poděkuju. To je ten správný biznis. Hele, Vánoce v Karibském moři. 5 dní v Havaně a pak sluneční pláže Varadéra. 15 000 za pár dní. Kde na co ty lidi berou? Baba jedna. Na co ta potřebuje Karibské moře? Jakoby jí nestačil český rybník.
Tak co je říkáte, pane Bouše? Krásná mladěnko, ale jenom na pohled. Chraptí jako já, tři klapky nehrajou. Dobrý den. Dobrý den. Nazdar. Kytara ještě leží. Snížíme cenu. Ne, ještě počkám. Jo, mladý, potřebuješ prachy. To znám. Takhle, kdyby jsi měl na něco jiného než na kytáru. Ale bych ti viděla. Je machr na housle. Půjč mu housle. Mám teď na housle čas. Na sirovandu až moc dobrej. Ruce bys měl tatínkovi mladý, že tě u těch houslí přidržel. To je kapitál. Ten kluk ale to čilo potřebuje. Má talent. U tebe jsou všichni talenti. A to čilo je zamluvený. Dobrý den. Pro toho z Norimberka, co? Ahoj. Co máš? Blbec. Za marky by prodali toho kluka. Za 1000. Bude snad do 2 týdnů pryč. Když já potřebuju co nejvíc. Chod se ptát? Když tak, budeme muset jít s cenou dolů. Pusinka. Naši byli úplně na větvi. Že do počítače neinvestovali zbytečně. Dobrý no. Taky mám podobný krám. Novější má 512 kilobajtů. Ale nezájem. Programovat dokáže za chvíli každý středně chytrý jezevčík. Ale umět na něco hrát. Líbím se ti? Já myslel, že ty a Felix. Jo, ty myslíš láska? Co to je? Jinečku, ty jsi takovej nemoderní. Kdy mě pozveš na koncert? Už brzo. Dobrý den. Dobrý den. Páčilová. No výborně, Felixi. Dělám jenom to, co mě baví. Nic z toho nevyvozujte, pane profesore. Dobrý den. Dobrý den. Už mi to docela jde, pane profesore. Je to fakt zajímavý. To je dobře. Ať má radost. Je do nich tak zažraný. Ty jsi ale potvora. Já za to nemůžu, jaká jsem. Příroda mě tak obdařila. A co kdybych já řekl, že ne? A nepomohl ti. Ale ty mě přeci chceš říkat ano. No, ano. Když hraju a lidi nás poslouchají, je to jako... Jako co? Jako když jsme hasili Šimunkovi skůlnu. Něco jako požár. Ani tam nebyl důležitý, ale to kolem. Jak jsme si podávali kyblíky. A jak jsme na sebe byli normální. A taky byla legrace. To víš, není každý den posvícení nebo požár. Když hraju, tak je. A abych mohl do kapely, musím mít pořádnou kytaru. 7 let si chodil na housle. Tak se drž houslí. Je to královský nástroj. Housle. Zeptej se maminky, jaký jsem byl borec na lyžích. Za mlada. A nechal jsem toho. Cítil jsem zodpovědnost k rodině. Nehádejte se. Když si budeš dávat stranou všechno kapesný, o prázdninách můžeš na brigádu. Za 5 let mám těch blbých 9000 v kupě, co? Jenomže já je potřebuju teď, hned. To jste celý vy, celá vaše generace. Všechno chcete hned a to nejlepší.
Já jsem si rosinoli nikdy nekoupil. Peníze, peníze. Tady je 500 na kolo. Kolo počká. Dík, ségra. Kdo rychle dává, dvakrát dává. Takových rodičů, co nechtějí dát synovi na kytaru, těch už je dneska hrozně málo. Tak nevím, jestli jsem měkej nebo úplně blbej. Jenom aby ses nestrhal, hochu. Za 50 to tedy jen tak ošolicháme a zbytek ofoukne větřík, ne? A kdybych toho udělal co nejvíc? I kdyby ses posral, víc ti nezaplatěj, to je houby kšeft, tak akorát na pivo. Jo, já byť mladej. Tak co? Tak vexluju. Ahoj, napravu zametenější. Jak budeme zametat, tak budeme žít. Čau! Volové. Jenom, to bys tam musel jít ještě. Pádám, 170krát, to máš do penze. Co takhle zkusit štěstí ve sportce? Na štěstí nevěřím, zkusím prodávat večerku. Večerní Praha, večerní Praha. Zrychli to. Večerní Praha, není přece drahá. Večerní Praha, není přece drahá. Večerní Praha, není drahá. Naše mládež žije nyní v přepichu. Má špatné způsoby a pohrdá autoritou. Děti jsou tyrany. Ne pomocníky v domácnosti. Odmlouvají rodičům a tyranizují své učitele. Sokrates v roce 450 před naším letopočtem. O řecké mládeži. Za sebe bych jenom dodal, že prospěch třídy v tomto čtvrtletí klesl na slabý průměr. Jsou také stížnosti na nezájem o dílenská cvičení. Domluvte jim. No. Krásná, když se den rozedmívá, za noci, když se strývá, nám velká loň, je stejně krásná. Kde jsi, člověče? Dneska jsme dřeli tango. Já taky, ale za 250 korun. Kdo umí, umí. Vydělaný. Pro vás bych chtěl ležet v truhle. Čumím, jak se dají peníze snadno vydělávat a lidi platějí za úsměv. Ležet v truhle, pěkně stuhle. Sláva, máme 851 korun, ještě 8149 a kytara je tvoje. Pojď mi na pár dní a ukážu ti, jak je rozmnožím. Dělej, no dělej. Máš 900. Hraje Sparta si hlavu. Bude určitě vyprodáno. To bude kše. Nekřiš to. Pardon. 50 lístků po 9. Jdeme celá třída. Mě taky. To už je snad celá škola, ale ne. To je ale drzost. No tak ty by potřebovali na místě do držky, pánové. Tak sláci. No jo. Hinku!
Mami. Poslední dobou chodíš, prosím tě, jak duchem nepřítomný. A jsi strašně málo doma. Jaký pak má oči? Kdo? Ta staneční. Zelený? To by to nevadilo, že... Když to nebude vadit ve škole? Chtěl bych si někdy do divadla, nebo tak. Já to s tátou zařídím. Mami, ale až já se tě vymknu s rukou. Ty plázne. Člověk peníze buď má, nebo nemá. Já mám. A tohle je za co? Za to, že existuju nejspíš. A kdy už to rozmnožíš? Ještě dnes. Paní učitelka tě pozdravuje. A vzkazuje, že máš se mnou hrát na hře Celá rodina. Poem pro housle a klavír. To já bych byl ta celá rodina, jo? Můžou hrát sourozenci, rodiče i děti, dědečkové i babičky a kdo chce na co chce. Takže kdo chce na co chce? Já chci na kytaru. Ty si vybíráš, ale co já? Tobě hodím na papír pár akordů. Budeme si ten motiv různě předávat. Já ti ho najednou ukradnu a vrátím ti trochu jinej. Správně. Klavír a kytara si budou povídat. Jak si kytara s klavírem domluvili, by se to mohlo jmenovat. A nebo parafali. Musím mít. Hinku. Za kolik? 25. Kamine! Duku! Cigi caga, cigi caga! Člověče, není vyprodáno, co budem dělat. Chce vydržet s nervama. Oni jim ty lístky dojdou a vítězství je naše. Hele, chceš lístky? Za kolik? Za bůra. Naprosto.